Co je? Tohle to vůbec není vtipný, jsi úplně nenormální, nevíš, jak jsi mě vyděsila. O čem to mluvíš? No neděli, že o tom nevíš, jako. Zapomněla jsi rozmístit ještě jednu obálku. Včera někdo zavraždil brutálně Katku Vrabcovou, její ségru a její mámu. Slyšela jsem o těch dopisech a třech vraždách. Máte už něco? Zatím nic moc. Žádné otisky. Prakticky se není zatím čeho chytnout. A už jste s někým mluvil? Jo, s pár studentama. Myslím si, že vám studenti toho moc neřeknou. A radím vám, abyste se tady po škole neutal. Už se vás ptali na něco? Nás ne, my nejsme hlavní podezřelí. Chyťte ho. No já nevím, jestli chá celou školu. Paní starostko. Co podezřelí? Ty už má? Hele, tak jak je to s tou dnešní rozlučkou? Na prázdniny. Tak na prázdniny. To je konec školního roku. A k tomu ty vraždy. Tady s nějakým kreténem, někdo mě chtěl zabít. Kdo jsi? No já to nejsem.